Vítáme vás u našeho skvělého pořadu o vaření, který se jmenuje Svině v akci. A hned na začátku pořadu bych si dovolil vám představit vzácného hosta, italského kuchaře, italského šéf-kuchaře, Emanuelo Krtek. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. A Emanuelo, vezmi si zástěru, ať si nezasvíníš ten luxusní oblek. A Emanuelo nám ukáže italskou specialitu. Krájení cibule. Slyšeli jsme, že Emanuelo je v tom hvězda. Světová hvězda, takže uvolníme Emanuelovi místo. Prego. Prego. Emanuelo, tady jsou ingredience, budeme připravovat vynikající jídlo, takže tady je tvá vytoužená cibule a podotýkám, v této misce jsou škvarky, takže ty do jídla dávat nebudeme, ty žereme jako přímo u toho. Nekráje. Ne, nekráje škvarky, ne, cibuli nakráje. Vyber si nůž, oranžový bude asi nejlepší, ten je tupý jak prdel. Je, výborně. A zatímco budeme natáčet, jak Emanuelo krájí cibuli, poprosíme pana kameramana, aby to zabral samozřejmě v detailu. Emanuelo je neskutečně šikovný muž. Navíc je to pohledný Ital. Ano. Vidíte, cibuli oloupal za necelou minutu, což je úplně neskutečný. No tak to teda koukáme. Tak toto v české kuchyni jen tak nezažijete. Dokonce lítají i piliny z prkénka. Výborně. Emanuelo, cibuli tě učila krájet matka? No, jo. Já sám. Emanuelo se naučil krájet cibuli sám, no to je prostě pašák. Takže děkujeme. Tím, že tu cibuli nakrájel tak rychle, tak jsme docela časově v prdeli, takže bychom si mohli dát třeba skleničku vína. Ne. Ty víno nedostaneš, protože jak jsme slyšeli, jsi tady autem, takže... Tak to je v prdeli. Jo, umíš dobře česky, do našeho pořadu se to samozřejmě velice hodí, takže diváci na zdraví a představíme si náš recept. Takže připravíme si tortily s masovou náplní a se skvělou zeleninkou. Protože dnešní ceny potravin rapidně rostou nahoru, rapido, tak jsme si dovolili takové ekologické řešení problému s cenou masa. Vepřové drahé, hovězí drahé a do tortily spad třeba jehněčí, který je ještě dražší, je úplný nesmysl. Takže já bych poprosil asistenta. Rozhodli jsme se pro ekologické řešení a to, že do našeho masového tortilího zábalu, nesmrdí, ano, použijeme jezvavu českou. Výhoda je, že v podstatě k dostání je v každém cinci zdarma, takže se vůbec nemusíme starat o cenu. Takže já jdu připravit maso, pánové. Aby to bylo humánní, tak maso bylo připraveno vzadu. Je to trochu brutální, ale v dnešních cenách to vyplatí. Odstřídke. Moc vás z toho teda nebylo, omlouvám se. V případě, že čekáte více hostů po Semholi, je možné použít něco většího. Je teda pravda, že v těch útulcích se to už hůzkání, takovýhle velké pec většinou bývá rozebraný. Takže budeme pokračovat dál. Já poprosím tady asistenta, aby si vytřel nějaké bylínky tady. Ty bylinky tam musíš nejdřív nasypat. Samozřejmě přisypat trošku bylinek, budeme dělat takovej jogurtový sósik, který
aby se napěchly do těch tortilských masek. Dressing je výborně, ano. Samozřejmě používáme zásadně tuto hrubou mořskou sůl, jo, z Polska. Výborná, vynikající. Rio Mare nebo tak. Takže, my si tady uděláme trošku toho bordelu vzadu. Hoši. Takže, pokračování našeho pořadu. Tady si ukážeme, jaké ingredience budeme přidávat do našeho sósu. Vidíte, mistr tam dává caciky koření, což je sice úplná blbost, ale... Myslíš, to tam jako babica. Aha, takže je vidět, že náš italský host sleduje český pořad. Teď tam přidává trošku tymiánu, stačí. A určitě tam přidá i bazalku, protože ji má položenou na stole, že jo, tak proč by ji tam nepřidal. Trošku čerstvých bylinek, nepřehnat. No, tráž tak klíšťata z čokla, člověče. Výborně, a teď si to rozdrtíme. A Emanuello mezi tím předvede koncert krájení porku. No, vynikající, prostě slyšíte, jak to křoupe pod tím nožem. No, to nebyl ani koncert, to byla jenom taková cvičná etída. A Emanuello nám připraví ještě trošku česneku. Zde vidíte nádhernou práci rukou a nože při odstraňování slutek z česneku. A tady drcení moždíři. Já myslím, že už to je rozdrcený dost. Tím kamenným moždířem bych jako tak netloukal, aby se nám třeba neodštípl. Já bych přikápl do těch bylinek teda trošku olivového oleje, samozřejmě extra virgin, protože Italové jiný nepoužívají. Ano, Emanuele nám to potvrdil. Dále bych poprosil, když už má Emanuelo vlastně v podstatě už ten česnek téměř hotovej. Jo, ty jsi tak pomalej, tak dobrý, tak počkáme ještě chvilku, než Emanuelo to tam dofrflá ten česnek. Ano, stupido cretino, že kokuto, cornuto, ohnuto, svařeno a umím italsky. Bene. Tak tě poprosím ještě, Emanuelo, kdybys mohl na plátky nakrájet na naši chřipek, jak ty říkáš, z domácího chovu. Chřipek, na plátky. Vidíte, ano, na plátky. Tenké plátky, ano, tady přímo, ano, z domácího chovu, výborný chřipek, který tam přidáme taky. Perfektní, trošku možná ještě potom šnitliku. Emanuelo, je opravdu, to je koncert se dívat na tvé ruce. Doufám, že se nepořežeš. Tak, Emanuelo, ještě si říkal, že v tomto jídle nesmí chybět určitá zeleninka. Cibulka, Jarni, cibulka. Jo, očividně čerstvá. Sì, tak, Čeko, Kaufland. Takže já vás po krátké přestávce vítám u našeho skvělého pořadu a my si tady dokončíme již započatý dressing. Manuelo, nemotej se mě tady, sakra, on zase dělá něco, co mi nechcem. Takže vykydáte si takhle pěkně jogurtek, je to vynikající záležitost, samozřejmě živé kultury. Takhle živý kultury jste ještě neviděli, my jsme ten jogurt museli nejdřív zmlátit, jako aby vůbec šel zpracovat. Takže byl opravdu jako velice živej. Tak, konec, senzace. Dodržujte, prosím vás, hygienická pravidla. Jako je nechutný, když vidíte, že na potravně se hrabe jo, dobře, výborně, pokračujeme. Takže rozdrceme bylinky, rozmícháme, to vykydám,
rozmícháme do toho jogurtu. Lahodná věc, fantastická záležitost. Pořádně promícháme. A ohoní. Molto bene. Je to senzace, prostě je to lehký, zdravý. Přitom dostatečně výživný, aby jsme potom nevzdechli. A kaloria? Kaloria? Nula kaloria. Zero, vy to říkáte Taliáni, ale prostě úplně minimum. Tak, odlijeme prohanku, ona je žlučníkář, jako prostě v prdeli úplně s tím strávením. A do toho zbytku přidáme trošku česneku, dobře promícháme a máme vlastně dressing nachystaný. Je to úplně super. Zase ochutná. Výborný. No. Molto bene. Molto bene. No špatný, česká kuchyně, Molto samozřejmě. bene. My jsme si mohli jaký dát, ne? Jako, sušíme ho. Čeko. Ano, čeko, ano. Takže, máme hotový. Já koukám, že Emanuel se tady jako pustil už sám do toho trochu. Zřejmě někam spěchá na cesty. No, výborně. Emanueli, mohl bys našim divákům říct, co teď zrovna děláš? No, Yamana říká cibula. Jo, chápu, ano, diváci určitě jaký chápou. Táto. No. Po úsklovatění, říkáte to tak? No, jo. Říkáme, tak o 2 litry vína. No. Po úsklovatění dáme bobika. Jo. Si. Orestujeme. A potom ingredience, které jsme si připravili, sůl, pepř, ta porchedillo. Porchedillo. Sí. No. Teď nevím, jako vážení diváci, jestli mu tady kolega mistr kuchař nadával, nebo jestli říkal, že tam dá porek, ale budíš necháme. No, porek. Sí, porek. Doufejme, že to nebude porek třeba s Rosenbergem. V každém případě ale to Rosenberg, kde je tady Rosenberg? Ne, Rosenberg, nic. Nebudem tady krájet salámu. Salámu, ne. Takže, jak to vypadá, Emanueli? Výborně, cibulka. Kdyby ještě štěkalo, tak ho trochu podůst, jo? Ne. No, tak pěkný. Takže, vážení diváci, jídlo se nám chystá a my bychom si mohli povědět něco málo o tradici tohoto receptu. Do tohoto receptu patří ještě jedna velice důležitá ingredience. Ano, a to je kukuřice. Vždy čerstvá. Vždy čerstvě natrhaná. Nedávejte tam nějaký sračky kondenzovaný nebo tam je to hnusný. Jo? Použijte čerstvou, zaručeně čerstvou kukuřici. Dobře to kleje, tam není moc té vody z toho. Která je šťavnatá, voňavá. Nijak ji nebudeme tepelně upravovat. Tuličku si přidáme, tady máme dvoudruhovou papriku. Pepř, ano. Vidět mistra v kuchyni. Nájde si Šmarek. Ne. To nám nasypal všechno, musíš. No, nevadí. Samozřejmě v přípravě těchto receptů nesmíte šetřit těma ingrediencama, jak je to ošizený, je to v podstatě takový nedodělaný potom. Trošku to promícháme, v podstatě žádná velká složitá příprava, jenom to tak jako tím nožem. Máme tam ještě nakrájená rajčátka, na ty jsem zapomněl. Samozřejmě ty jsou uzrálá na jižních stráních Itálie,
pod pravým sluncem. Čili žádný, co koupíte tady v Tesku nebo kdekoliv pod Choďáku, to se nedá žrát. Tak, my si zase dáme víno. Emanuelo zatím připravuje vynikající záležitost na pánvi. Asistentem si zůstaneme na zdraví. Zdraví. Emanuela. Koukám, daří se mu bordel na plotně jako Kryňák, vlastně utálí zvykem. Ty, bordello. Bordello. No, my se teď bavíme o vaření, Emanueli, a mohl bys nám říct třeba nějakou pikantní záležitost z kuchyně, nějaký bordello z kuchyně? No bordello, si, tak, to Čeko bordello v restauraci u jedné nemenované firmy, taká bordello v kuchyni jsem ještě neviděla. Taká bordello. Aha, jo, takhle. Si, A šáhneš na sporák a metra klidu. Hrozné. tak to je zničující. A v italských kuchyních toto nebývá? A ty, Taky bývá. Ale vy proto máte hezčí názvy, takže se to tam jako toleruje, nebo? toleruje, netoleruje, nikdo nevidí. Aha, takhle. Máte dobré dveře do kuchyně. Ty, Takže jsme odhalili v podstatě tajemství italských kuchyní. A je to úplně neskutečný. Já třeba vůbec nemám chuť na ten náš recept, mě tak strašně chutnají ty škvárky. švárky. No, škvárky. Škvárky. No, dieta. No kalorií? No kalorií. Ne. Vole, že to správe, No, v každém případě my si dáme malinkatou pauzičku, mezi tím nám Eman tady dodělá to žrádlo a pak si předvedeme ve zkratce jenom přípravu tortil, do kterých se bude ta náplň zamotat. Tak, vážení diváci, opět po krátké pauze jsme nachystaní. Emanuelo, masíčko je hotový? Si. Vypadá to krásně, cibulka krásně, tmavě hnědá, vynikající. Takže my si teď předvedeme závěr našeho receptu a to, jak toto jídlo servírovat. Emanuelo, šikovnej chlap, poprosím tě, oddělej kurva tu pánek, protože já tam potřebuji mít místo. Děkuju. Takže vezmeme si tortilku, poprosím trošku masa, nepřehnat, jenom lehce. Tak no, ještě tady dej bobeček, jako zase nešetří tak. Tady já no, Taky mám hlad. no, taky máš hlad, jasně. Tak, takže trošku masa, výborný. Teď tam kývneme trošku zeleninky, je to důležité, aby jsme nežrali jenom to maso. Lehce přisypeme tady tu zeleninku. Tak, výborný. Samozřejmě pořád dodržujeme nějakou tu hygienu. Teď nazdobíme zase, aby nám to nekydalo potom po nohách, po tričku a tak. Když to zamotáme, aby nám to z toho neteklo. Takže dresingu s odvahou, ale ne příliš. Nazdobíme Jogurtový dressing. jogurt, výborně, no. Čeko. No, jsem cvičená opice. Tak, a teď je několik způsobů, jak tu tortilku zabalit. Dobrý je třeba udělat takové psaníčko. Jo, to je perfektní v tom, že to nevytýká ven, ale zase ne všichni umí ty origami skládat, jo. Takže my si ukážeme jenom klasické zarulování, kdy to stočíme a sníme to prostě opatrně na talířem, aby jsme se celý nepocintali. Takže, vážení diváci, tortilku si vezmeme a zamotáme. Opla, olala. Tak zkusíme z druhé strany. Ejca. Tak tortilka se nám asi trošku nepovedla. Čau, Emanuelo. Čau. Děkujeme za návštěvu, vynikající. Tortilla perfecto. Perfekto. Knäckebröd. Čau.
Vážení diváci, tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Samozřejmě dá se toto jídlo servírovat různými způsoby, dozdobíme střípky, tortily, je to vynikající, levná záležitost, časově nenáročná, máte to připravené za chvilku. Takže poprosím asistenta. Já bych ještě kolegu přerušil, my jsme právě zjistili takovou zajímavou informaci, že náš vlastně italský šéfkuchař vůbec není šéfkuchař, je to český instalatér, tak jsme to rádi uvedli na pravou míru, že jsme takže náš pořad můžeme přejmenovat instalatérem v kuchyni. V každém případě Emanuel byl bezvadný. Krásná tortilla, nádherně zabolená. Výborně. My teď uděláme tu věc, že samozřejmě sezveme spoustu lidí, asi 3, a sedneme a necháme si chutnat. Zároveň bych vás chtěl pozvat na pokračování našeho pořadu. Následující díl bude s názvem Vaříme z Bukvic, což bude velice zajímavé. Sehnali jsme 2 zájemce tady o to vaření. Je tam nádhera, že třeba nadívat můžete bukvici přímo hned, okamžitě, ještě zaživa. Nabídnete třeba okurek a on se nadíje sám. Takže děkujeme, vážení diváci, a těšíme se na viděnou u dalšího dílu. Ahoj! A tady na těch pořadech to vaření mám nejraději, protože si to potom zežere, ty vole. Když se natáčí třeba porno, vole. Toto je fakt špica, vole. Děláš chvilku ocasa, ale pak si to můžeš snít. Porno děláš ocasa, kurva, ale že zežereš nic, vole. Dáš na žádný vole, nikdy. Ale když hrál třeba v gay pornu, že tak tam máš taky furt něco vůbec. A těším se na to vaření z Bukvic. No, je fakt dobrý. bude taková drakařice, ale. No já aspoň pohoda, že nebudeme muset zabíjet nějakého chudáka psa. Vidím Kubišovo, vole, jak jsem Karbona chodí po 3 Kalašníkovém, vole. A podívejte se na toho pejska! To je milonky. To je krásně chutná. Močiku. No, my ti papáme. Ty jsi ožila? Kurňa, jak jsem tam začal ječet, za tím rohem, ne? Ona se chudila, ale postrala strachy, ty vole, ne? Paličkou jsem na něj mával, ty vole. Holina taky čuměla, vole, nevěděla, jestli měla kousnout, vole, nebo utéct. Jo, to fakt svinský dobrý, že? No to dobrý. A jeden mi to nevěděl, že? Když jsme to dělali jaký kokotiny, vole. A pouštěl si k tomu babičku. Ve chvíli, když jsem asi po 3. olízl vidličku a vrazil zpátky do dressinku, tak babička zrovna zatahovala. No ale ta chlupavá tortilka ta byla, vole. Jo, je dobrá. Taková to nešlo zlomit, ani. Operou pilové. Mohli bychom příště udělat nějaké toho grilování, nějaké paštetu. Třeba šťavnatý steak, vole, pak to servírovat spolu s motorovou pilou. Třeba vůbec steak, vole, víš? Místo příboru ještě sekera, štípací plín.
jak podrážka, ty. A to je neandertalský způsob. Ty kalorie, které z toho masa získáš, tak okamžitě vlastně vydáš tím koušlání. To je ta nula těch kalorií. Kaloria. Já. Amore mio. Kurva, to umí to na dobu, že by byla na doma. To si zabalí, Takže já nevím, co si dám ještě. Já už začínám být plnej. Já taky. Já jsem si zažral to. No. Tu Škvárky. škvárky je. Tí. Ale ne, já jsem se přežral těch no ty haluže, víš? Je to výborný další, ale to mi ani nevadí to, že to je tu maso. A on to víš, já jsem nevím, jako co to je. Třeba pak plesu, ale. Zabalím to hlavně. No jako ten pes, když není naložený, tak je tuší. No jasně, no. To hodila, bylo to Močíku. Ty víš moc dobře, proč máš ten otázek schovaný, že? Aby ti za něj někdo nechytil. A náhodou tě nedal na pánek. Vy máte ale pěknou páne. Vy z prostáku. Ale páne. Na tradice obrázku. Je nádoma na smažení. Tak? Ty taky ne? No. Hlavně tam nedej ten česnekový dressing. No tolik kolagolu ještě nevyrobili. Za pár dní už si mohl zbavit,